Poslušel jsem, že se opět hlásím. Na tomto velmi význačném místě, které se zove Střelnice. Nevím, kdo z vás zná přesně historii Střelnice, ale stojíme přesně na místě, kde kdysi dávno byly hradní příkopy, nebo ty městský hradební příkop. A tady se už v roku 1600 a něco chodili cvičit páni s mušketou, aby uměli daleko střílet. Thank you.
císařským ostrostřelcům vypálením několika salv. Moje ordonanc, jak vidíte, mě chránil dobře, protože jsem přišel ze bez úhony a hlavně jsem trafil Katovskou uličku, která původně byla vlastně takovou stokou z náměstí, když hodně pršelo a byly ty rybníky, tak když to bylo tvrdší, tak to vyteklo tam tím nejnižším bodem. Nakonec legenda říká, že to byla Katovská. Konec konců, proč ne, když se tady popravilo náhodou, pokud to nebyl nižší vrch někde jinde, no tak kudy otejkala krev, no nejnižším místem, že jo, tak tam tudy. Dámy a pánové, dovolte, abych vám opět představila největšího hrdinu první světové války a nejznámějšího Čecha na celém světě. Dobrý voják Švejk. Poslušela jsem, že se opět hlásím. Tentokrát ovšem nikoliv průvodem, nikoliv upálení Morany, nikoliv vzdání čest našim ostrostřelcům, ale tentokrát se hlásím opravdu se já sám. Tedy já a moje oficírská kapela, takzvaná oficír kapele, takzvaná K&K oficír kapele, jinak česky Švejk, CK, Šraml. No zatleskat, no, něco takového udělejte, no. Výborně. No a i já, infanterista, ordonanc, burš neboli pucflek, 11. maškomady 91. regimentu Českých Budějovicích, momentálně dislokovaný u 35. pluku v Plzni Josef Švejk. Masopust jsme zahájili. Pořádně se naperte, tam jsou dobrý jitrnice a klobásky a takovýhle věci, protože od středy popeleční už máte utrum až do velikonoční pondělí, jo? Pak máte jístenou chleba a vodu. Takže se pořádně naperte, se líbí, jak tamhle se smějou všichni. Udělejte vepřovou dietu, ať to vydržíte těch 40 dní potom. A teďka známe hol císaři pánu jak jinak, než písní Náš císař pán. Náš císař pán. Let's go.
čekám na pivo, až jízeň mám jak jas. A kdo tu vlastně točí, říkám si v duchu. Konečně mám prachy a stejně jsem na suchu. Pivo bych si dal, pivo bych si dal tak rád. Pivo bych si dal, nikdy žádnej kamarád. Že jsem tu zblázil host a naráží se pivo hostickej pryč přijde hned a je to jako kule, když šáměnou krapce už to jasně vidím, nedožiju do rána, po stropu se zvlážím, vidím Fata Morgana. Pivo bych si dal, tak rád, pijal bych si dal, nikdy žádnej kamarád.